Dej mi vědět, až budeš zpátky mafia, temná a krutá. V kriminálu se její stíny šíří. Odvléká tě do svého podsvětí. Kde pravidla jsou ztracena. Dej mi vědět, až budeš zpátky, první počítačové hry se objevily v 50. letech 20. století, kdy první výpočetní stroje byly velmi drahé a byly k dispozici pouze v několika výzkumných institucích a vládních agenturách. Tyto hry byly velmi jednoduché a často se sestávaly z jednoduchých matematických úloh nebo simulací. S rozvojem počítačů a snížením cen se objevily první komerční počítačové hry v 70. letech, a to jak pro osobní počítače, tak pro arcade automaty. Tyto hry byly založeny na jednoduchých grafických a zvukových efektech a jednoduchých pravidlech.